Čau, vítejte u hry Slaughter the Last Outpost a jdeme na to. Dáme si normální obtížnost. Asi tady to asi nepojede. Prak. Nějaká budoucnost. Když vidím to auto. Aha, to asi nejsou friendly. Tady ty. Ty pro nějaký vězni, že to jsou. To bude nějaká věznice na lodi. Lol, co to mám na hlavě? Je to krásný 240 fps, což jde. Někdo mi hodil klíč. A pistoli. Tak děkuju. A nůž? Ještě jsem tam nebyl pod tím. Kdyby to spadlo na hlavu. Jo, nice. Asi nic, no, neznám kód. Může tady dotejít celý? Bude na druhou stranu teda. Toto je ta moje cela, jasný. Jako nevím, proč jsem šel do vězení, ale dobrý, no. Jo, jasný, chápu, on to přeleze prostě sám od sebe. To je dobrý. Stačí držet šipku dopředu. Jo, tak já jsem možná mačkal blbou klávesu. Tak zkusíme, jestli se dostaneme do té naší cely s tím F-kem. Jo, tak to je ta další. Jo, tak zkusíme. Ne, nic. Takže to opravdu nic nedělalo. Super, dobré vědět. Tak bychom si otevřeli. Tím nikdy nikdo, takže já si myslím, že to je takovej ten tutoriálek. Já mám takový blbý pocit, že chodím pořád dokola. Lol. Musím tady někam doleva, podle mýho. A dolů. Já jsem se ještě zranil do háje. Tam teď můžu otevřít, nebo nemůžu? Ne, nemůžu. Já to mám jako ustřelit. Mám nekonečno nábojů. Tak. To je jiný level, tohleto. Nekonečný náboj je dobrý, to se hodí. Pojď. Nabíjej! Už mu padla hlava. Bylo nějak vydržej hodně dlouho, ne? Jsem teda popravdě nečekal. To je třeba nějaký heal. Jo. Jako docela jsem dostal čočku od nich. A to měli jenom vlastně zbraně, do kterých, kterýma do mě mlátili. Žádný střelný, jo, takže. Já tam vlezu rychle! Kde jsou? My jsou tam zatím.
Jo, já ho takhle dostanu. Já ho takhle dám. Já mám pocit, že jsem ho hitnul. Tačí, když bude prostě takhle bugnutej v té textuře. Tak ne, tak to nebude, tak to asi nepůjde tohleto. OK, jasný, dobrý, děku. A nevím, kudy teďkon. Potřeboval jednou zbraň, tam to jako... Musím tady vystřelit. Já mám pocit, že tam budou někde. Jo, tak tady to bude asi lepší na ně, no. Konec? Konec hudby, už jsem všechny zabil. To jsou tady ty dva. Si dám ten pack. Jo, dobrý. To ani ta hudba nezačne hrát. A už jsou dead. To je vtipný. Jsou sprchy, to nic. Tak pojď. Byl nahoře, ty šmejt, já ho neviděl ani. Jo, tak to je blbost, na to plencat brokovnici. Tak. Jasný, že můžu prostě udělat silent kill. To jako děkuju, no. Já tam jako nemůžu ale vlézt. Já jsem se tam zasek. Já jsem tam... Já jsem se tam zasek, fakt, ale... LOL! No tak to nevím teda, co s tím. Já nemůžu ani naspátek, ani tam. Tak už se mi to asi po půl hodině povedlo. Jo, tak to už jsem ho asi zabil, no. Zabíjej! Já ten silent nějak neumím jako no. Asi si na žádný silent rád nebudu. Nice. Se healnu. Já to chci vzít? Já to ale asi mám už. Ale jako abych do toho vzal náboje, to asi ne, co? To asi nejde.
Nejde. Nikde nikdo. Tak jdem tamhle. Nikde nikdo. Já jsem neměl skákat. A ještě tam bude jeden. To jsou vždycky dva. Tak pojď. Ne! No, on tam fakt je. Lol. Oni tam jsou vždycky jenom dva. Tak to jo. Já jsem mohl schválně zkusit, jestli umějí lézt na to. Jestli umějí lézt po žebříku. Což občas některý NPCčka neumějí, že jo, tak... Jo, tam je... To nemůžu asi sejmout, co? Ne, ten má samopal. Že by tady ten tady přilez někam? Že by ho mohl takhle sejmout? Tak uvidíme. No tak to asi slezu. Já nevím, kde se to otevřelo, ty dveře. To je ten problém. Asi tamhle, ne? Pojď. Když to se nemí rychleji žílovat? No lol. Abych chtěl ten samopal. Lol. Tak dobrý, no. To bychom měli tady, tu jsme přišli. Kde ještě taky někdo bude určitě. Může jako... Skočit dolů nebo jak? To mi asi někdo hodil ten klíč tam. A jdeš někudy? Někdo určitě běží, ale nevím kudy. Myslím, samopalem je to trošku nebezpečný. Tak. Ne, ne! To není možný! Tady budeme uvězněný, tak jako tady takovýhle ty bugy. Jakože tam uvíznete někde. Ah. Jako chápu. Jo, tak to není bug, tak už jsem mrtvej. A konec hudby. Jako vlezem zase do tý... ovládací tý místnosti. Jo, to je otevřený. A měž tam stojí, aha. Lodva se samopalama. Hm. Tak jo, no. Jako by se něco hodilo je potkat tam co nejblíž tý... gatey. Tak teď jsem je dal ještě líp, teda popravdě. Já bych to viděl tak, že nepolezu tam tudy, kde jsem se tam zaseknul a spadnul, ale vylezu po tom žebříku.
Musíme mít taky všechno. O, ale vypadá to pěkně prostorově udělaný. Aha. Takže úkol je jasný. Budu muset stejně tam tudy, protože si potřebuji otevřít tady ty dveře. Nechápu, proč jim nejde vzít ten samopal, ale to neřeším už. Nejde zabít. A teď ten půjde. Jako graficky to není zase jako... Jako dá se to, jo. Jako... Je to žádná hitparáda, ale dá se to. No to tady bere teda automaticky, dobrý. Pytle, já musím tady tudy. Jak mám jako jumpovat? Jo, dobrý. Dobrý. Dan? Dan. Jsme to dali všechno teda. Ještě si healnem teda. Ten heal jako pořád nechápu z toho pohledu, že jako vůbec nevím, že mi to jako tam vstoupá, nechápu. Tady skočíme dolů teda. Že by spíš měl obejvat, ale na mě tam jako nějaká ta... No dobrý, teď to vede dolů. Jo, jasně, to víme. Jo. Tak to bysme měli, tohleto. Ale my tady máme problém s jedníma dveřma, který musíme otevřít. Tak tohle to byl nejimpozantnější kill, který tady aktuálně proběh, tady v té hře. Jako mi tady stoupá vpravo nějaký ten heal, ale nevím jako co s tím. Jo, tady se to odevírá. Jasně. Co dělá, dole? Jo, tady taky nic. Jo, tady to je taková pistolka. Je tam někdo? Že bych někoho sejmul už takhle na dálku hezky. Jenomže mi polezem nahoru. Ne, ono mi to dalo zase sem. Tak já si myslím, že... To zkus, tak jo, tak to zkusíme ještě jednou teda, no. Zbraň mi to nechá, jo. Ale... Zabilo mě to. Okay, takže tady budou všichni od znova, jasně. Dobrý, no já to klidně udělám od znova úplně, v pohodě. Já jsem nevěděl, že mi ten větrák zabije, ale... Sorry, ale s těma checkpointama je to teda hodně bída. Já tam vlastně nemusím ani lézt. Já tam vlastně ani nemusel chodit. Já jsem mohl jít rovnou do té brány. Tady nahoru. Protože vlastně je otevřená. Nabím!
Zabij mě, zabij mě! Dobrý. No, tak já si vlastně tady ušetřím cestu, protože jsem si to otevřel. Takže to tady trošku obejdem. Sice tady budou střílet po mně. Ne, ne! Jak to, že něco je otevřený, něco je zavřený? No tak to je dobrá, teda. Sviňárna. Tak poběž, pojď. Kde seš, ty šmejde, pojď. Dobrý. Ha, jak se tam šmíknul. Pojď ty hajzla. Ještě někdo? Tak asi umějí lézt po žebříku, no, já nevím. Tady se healneme teda. Předtím to bylo lepší s tou hlavou, no. Teď jako žádná slava. Prostě jsem je unlocknul už předtím. Kápu. Ale já ještě půjdu někam jinam. Já ještě půjdu... Jsem chtěl vyzkoušet tohleto. Jestli někam vede. Jestli něco nemusím otevřít. No tak. Už jsem myslel, že padám někam do neznáma. Jako... Okej. Okay. Tak to asi všechno, no. Tamhle ještě něco je, tak to ještě zkusíme tam se podívat. Tam vypadá, že by tam mohly být ještě nějaký náboje. Jako tady to přelejzání těch plošin, jo, tady to jsem chtěl vyzkoušet. Já tady už jsem taky předtím byl, jasný, no. Takže to dolů nepolezu, to budu tady. Tak. Teďkon to jumpnu dolů. A půjdu tady tudy. Tak. Tady byl ten s to rozstřelenou hlavou. Kam, tady už zmizel. Někam. Tady bude to zajímavý přelizání těch... Ne. Já jsem, ale on neumí skákat do háje. Já myslím, že tam spadnu toho větráku už. Už mě to vyděsilo. A jak to mám jako vypnout? Já to potřebuji vypnout, ale ten větrák ne. Já tam nevlezu, já to potřebuji vypnout ten větrák. OK. Chcete fighty? Pojď na fajty. A já ti právě čekám, když za mnou přiběhne tam ten pošuk, který tady jako... Jsem fakt jako full, no. Musíme tady tudy teda jít. Jo, tak tady zkusíme rozstřelit. Já tady odsud nerozstřelím, dobrý, no. Dobrý. Jsou dole. Nikoho jiného tady nevidím, naštěstí.
Tak. Větrák zavřený, dobrý. Tady přečteme teda ten dopis. Já čekám, že tady někdo vyleze na mě. Tady je prostě nějaký skriptík. Očekávám, skriptík, očekávám. A ono nic. Nebo nějakýho bossa. Jako tady to. To mě už vytáčí tohleto, jako trošku. Já se vždycky... Já se někde zaseknu. Tady v těch částech, normálně nevím, co s tím. A vždycky se jako, ale jako vždycky jsem se z toho dostal nějak. Jako ještě na tom chci trošku zapracovat. Jo, dobrý, tak, takže když se zaseknu, tak prostě se musím pokusit healnout, abych se odtamtud dostal. Aha. Dobrý, no. Očekával jsem nějaký spawn, ale nikdo se nespawnoval, takže dobrý. Nevím, že kudy jsem přišel. Já budu muset to vzít jinudy asi. No já to budu muset vzít tam horem. Už to vím. Jo, tady ještě. No tady teda uděláme... To jsme neudělali, co jsme chtěli udělat. Jo, tak já se tam vlastně takhle můžu taky dostat. No. Dobrý, prolezem větrákem. Jestli dáme fotečku, selfiečko hezký. Co to bylo, dáje? Jako exit už? Já nemám machine gun, ale... Zkusím ještě... To je heal? Nevím, jestli to funguje jako heal. Ale tady to, to mě nějak rozstřelilo, ten... Cargo. Tak, já si myslím, že dokončením tohle levelu bych to tady ukončil asi. A obrázek si udějte každý sám. Jako dá se to, graficky to není zas tak úplně extra, ale... Proč ne? Má nějaký krátký odreagování, to vůbec není špatný. Díky moc za shlednutí a mějte se zatím, čau.